relaxační meditaci. Doporučuji si u toho zavřít oči, sednout si někde v klidu. Je úplně jedno, jestli se vám v hlavě budou točit nějaké myšlenky, nezáleží na tom. Stejně to bude fungovat tak, jak má. Vždycky mějte na paměti, že to božské nedokáže nic zastavit. Abyste se nenechali vyrušit, abyste nebyli v emocích, nevyčítali si to. Všechno proběhne, jak má. Takže můžeme začít.